Dobrý den, vítám vás na 4Bikes26. Prezentujeme prémiovou italskou silniční značku Bottecchia, která zrovna v dnešním roce 100 let výročí. To je Magic. Jdeme se podívat, co tady máme. Drtivá většina Bottecchia produkce jsou silniční kola, elitní kategorie, nedělaný ve velkým, ale s o to větší láskou a o to větší kvalitou. Nejnovější kousek M5 Competition, krásná barva, to musíte barvu vidět zblízka, protože ta je úplně boží a barvy jsou úplně skvělý. Jdeme dál. Další novinka, triatlon, časovkářský speciál, Ultegrade i2, 8,5 kg. Další kousek. Jedna z nejkrásnějších barev, silueta M5, na 105 nevadí, zase to není tak drahý, o to je to fakt jako příjemnější. Jdeme. Endurance, Avio Ultimate, další kousek od Bottecchia, velmi příjemný v svezení, cenově asi nejpříjemnější ze všech silničních kol, ale zase ne moc laciný. Opravdu krásný overlandy, gravel trend, trefily Bottecchi, bez toho nemůžete existovat. Kdo nedělá gravel, nevydělává. Novinka, Titan gravel, GRX 610, karbonový kokpit, fakt krásný kousek. Aquila Rosa, ty barvy, to je nejhezčí kolo na veletrhu. Karbonový kokpit standard, celopérko, XTR na SIDu, 10 kg. Celopéro 10 kg, Magic. Samozřejmě umíme gravely osadit, když chcete jet dál, potřebujete na svačinu. Všechno máme.